Dobrý den, rád bych vám představil Zonky, online službu na půjčování peněz lidem, která šetří čas i peníze. Jde o chytrou službu, která vám půjčí až 750 tisíc, bez složitých podmínek a levněji než v bance. Neúčtuje žádné zbytečné poplatky. A vy přesně víte, kolik zaplatíte. Vše zařídíte přímo na jejich stránkách. Ještě dnes a za pár minut. A kdybyste potřebovali poradit, s radostí vám pomůže jejich skvělá zákaznická podpora. Zonky.cz